Čau lidi, já jsem Gamesaurus 666. Dneska si zahrajem bitvu s IS-8 a T-25. Takže, abych vám o tom něco řekl, doufám, nebudu vás dlouho zdržovat, protože vás asi z toho stejně moc nebaví. Takže, když se koukáme na výzkum, tak má to 122 mm dělo M62 T2. Takže ještě mi chybí motor, tak ten si nebudu to zkoumat. Nepotřebuji. No, nebo to vyzkoumám. Tak, koupím ho. No. Takže už mám všechno vyzkoumaný, no. Co bych vám o tom řekl. Na věži je téměř neprůstřelitelný, jenom tady taky, a tady, když jdete proti IS-8, tak mu střílejte tady do spodku. No, a pak si ukážu něco o té 25. Tak já to teď stopnu a uvidíme se pak v bitvě už rovnou. Tak zatím čau. Takže čau, jsem tady zas. A jedem teda. Už se nám rozjeli. Nic, takže vydáme se, pojedeme s nima, koukneme se, jak je to ještě rozložené. Jo, no, tam je, jo, oni to nasvítěj. A co ten je afak, ne, už jeden. Ten objekt 268. Tak snad tam tady nasvítí, aby jsme to tady mohli snipřit. Daleko moc. Že T30, IS-3. Já nevím, no, tak tady vyčkám. Au, no, dostal dělo. Jo, to se mi hodně povedlo. No, jak vidíte, no, tak ten teda moc dlouho nevydržel. Sakra, tam jich bude víc. To budu muset nasvítit. No, tak teď jsem měl teda hodně velký štěstí. Jde po mně dělostřelec. Musím se schovat. No. Jo. Tak to není dobrý. No. Prostě budu to muset, já to risknu jako. Ale doufám v to, no, nasvítil jsem to. Ale asi brzo víte, co za ní bude. Ale nevadí. Nevadí. Teď mě netrefil, což jsem měl štěstí. To je ten Leaf. Ach bože. Mě neprostřelili. Zase. No prči, tak střílejte, já vím. Prostě já to nasvítím a nic se neděje. Jako oni tam čuměj, nikoho prostě nestřelej. Tam měli nasvícený, prostě fakt, jo. No, tak teda teď půjdem s tou T25. A já budu ještě krom toho, budu točit Need for Speed World. Budu točit, takže se taky můžete podívat na můj kanál. Takže jdeme teda 25. Já to tady teď stopnu zase, uvidíme se pak. Zatím čau. Ježiš, já se omlouvám, já jsem na to úplně zapomněl. Omlouvám se, fakt se moc omlouvám, ale moc se toho nestalo. 3 mrtví dohromady.
od nás i od nich. To je zvláštní, moc se mi to nelaguje. Skoro vůbec. Takže já jsem takový typ tanka, že musím jet a nasvítit to. Helejte, už lagování začalo. Lagy. Mě nejvíc nenávidím. Tak já teda. Já bych to mohl zkusit risknout. Se mi to podaří. Já jsem takový typ, který pořád riskuje, ale většinou se mi to povede, většinou ne. No, prostě štěstí. Oni budou stáhnutý, myslím, že oni nikde nenajíždějí, mi tam se střelají. Helejte, už můžu to tady hrasit. A ještě jednoho je, no tohle úplně nejvíc nesnáším. To vám můžu říct. Já si to nasvítím, pěkný dělostřelec a oni mi ho úplně luxusně sejmou. Helejte. Já sejmu tohodle. Takhle. Zase mě vyžadou, vidíte? To je nejhorší. Tak. A už to začíná. Tady vyjede. Ten těžký a já se ho budu snažit killnout tady zezadu. No helejte. Teď jsem se teda ztratil. Tak, ta se mi hodně povedla. Ne, neodjížděj mi. Ach jo. Nevadí. No, jo. Obsadit. Ty jo, taky ať brání základnu. Dobrý, dojď tam. Prosím. Jo, a já mezi tím to tady snad obsadím. Vidíte, jak jsem sejmul toho jejich dělostřelce, že vlastně jsem ho neviděl, ale odhad jsem to a někdy odhadujte, vám říkám. Když máte takovýhle tanka, který je rychle nabíjí, tak odhadujte. Vlastně. Kde jste ho naposledy viděli, odhadněte. Jako já si myslím, že když vám to nabíjí takhle rychle jako mě, tak je to dobrý prostě. Nabít si. Tak já zatím obsazuju. No. Tak. Snad to dáme, no. 13, 12, o jednoho. Ty 8 kg. Ty fogo. Ta KV1, ta je dobrá, no. Těchto těch pětkových týrech. No, vidím to dobře, ale já jsem tam viděl jednoho lehkého tanka. Tam najížděl. Mám zapnutý binokuláry. Maskovací síť. No, vypadá to hodně dobře. Tak snad to dojede. Snad to obsadím. Celý. No, vypadá to výborně. A teď, kdyby tady někdo vyjel a teď jenom buch. No, to hned tu... Ne, to už... No, takže tuhle bitvu jsme vyhráli, jsem moc rád. A koukneme se na úspěchy. Tak. No jo, vidíte, krása. Tak, dostali jsme 2067 volných jakoby pak volně uskutečnitelných zkušeností. 28 000 peněz, to jsme se viděli. Tak, takže pište mi do komentářů, jestli byste si se mnou chtěli zahrát. Já jako
neodmítám. Jmenuji se Gamesaurus 666, velký, no to je jedno, když to napíšete malý, mě to najde, takže teda mám tady tyhle ty tanky na výběr možná, no a ještě vám ukážu, koukněte, já tady mám ještě vyzkoumaný, ale ještě nemám koupitelný, peněžně to najít, no, tady vidíte, osmičkovou T28, osmičkovýho tanka T28 a no, o něm už jsem hrál, že pak jsem musel prodat kvůli té IS-8. A koukněte, kolik mi zbývá už jenom na tu T95. No, 35 000 zkušeností. Ty. Prostě devítkový to je, mně přijde, že to je strašně dobrý tank. Ty. Ubírá docela hodně, sice je pomalej, ale dá se s ním hrát. No, to by byl první. A pak kde to je, ježíš, manko to. Teď nevím, jo, tady mám sedmičkovýho, sbírám 60. Takže, jo, tady mám ještě AT8 a na tu mi zbýváky už jenom malinko. A to by bylo všechno, takže vám chci dát bohem. Tak asi čau.